A všichni téma tohoto videa bude jednotlivé fáze svádění. Tohle to je dobrý si uvědomit jakoby celkový obrázek toho těch vašich snách, co vlastně vůči té ženě děláte a kdy to děláte a proč to děláte. Každý vztah má de facto tři části. Je to prvotní fáze, prvotní část je vlastně ten začátek, tedy do té doby, než snímáte sex. Následně druhá část je teda, když už s ním máte sex, až do bodu, kdy s ním přestanete spát a pak komunikovat. To je třetí fáze, vlastně závěr. Um, velká většina vztahů se prostě odehrává jakoby podle tohle schématu. Když se nad tím zamyslíte, je to prostě tak. Um, teď si povíme něco o té první fázi. Je to tedy ta fáze, patří tam, když ženu oslovíte, vemete si číslo chodíte s ní na rande, chodíte se s ní bavit, prostě chodíte spolu sportovat a je to takový to otrkávání, kdy prostě se rozhodne o tom, jestli se spolu vyspíte nebo nevyspíte. Dejme tomu, je tam třeba taková situace, že jste v klubu nebo v baru, začnete se s ní bavit, oslovíte ji a pak jí třeba řeknete, ať si jde s váma sednout třeba k tomu stolu nebo tak už v tu chvíli vlastně jste rozjeli tu hru, protože ona jakoby následuje to vaše vedení, tudíž jakoby už ji svádíte vlastně v momentě, když žena následuje vaše vedení, tak jste s ní v procesu svádění. Když vaše vedení nenásleduje, tak um, asi nejspíš u vás nemá zájem nebo jste udělali nějakou chybu a ona prostě um, jakoby nesleduje, neposlouchá prostě nenechá se váma vést až k té posteli. To je tedy potřeba jakoby si pamatovat, že nemůžete hned jako přeskakovat, jo, že prostě jakoby potřeba dodržet tu sekvenci samozřejmě po většinu případů. Jsou i případy, kdy prostě se s ženskou vyspíte během chvíle, že prostě jste byli třeba pod vlivem alkoholu, nebo prostě ta, ta situace tomu tak nahrála, že ta atraktivita byla tak vysoká, nebo že bylo to za nějakých okolností, kdy prostě doslova šachmat, že prostě se to stalo. Ale po většinu případů prostě to bude probíhat podle určitýho schématu, který jako vám tady právě předkládám. Takže dejme tomu, že jste třeba v tom baruji odvedli k nějakému stolu, tam jste si chvíli prostě povídali a to, pak jste se třeba domluvili na další schůzce nebo, nebo, na něčem dalším. Vyměnili jste si kontakty, následně jste se rozloučili a šli jste si každý svou cestou. Vlastně ta doba, po kterou ji pak nevidíte až do toho dalšího, do té další schůzky, tak to se nazývá most. To je vlastně doba, která se nepočítá jakoby do procesu svádění. Vždycky se počítá ta doba, vlastně během který jste s ní fyzicky průměrná žena je vlastně se dá svést během 6-7 hodin, což odpovídá vlastně zhruba třem schůzkám. Některé ženy mají prostě pravidlo, že sex na první schůzce nebude, tudíž jakoby nemá smysl se třeba do toho vyloženě tlačit, ona když jakoby ta ženská má zájem, tak ani není jakoby potřeba na první schůzce něco na ní zkoušet, když cítí atraktivitu, tak vám dá šanci ještě na druhý nebo na třetí schůzce. Ale během zhruba těch 6-7 hodin, což odpovídá, jak jsem říkal, těm třem schůzkám byste jako už měli fyzicky eskalovat a třeba se s ní líbat nebo nejlépe se s ní vyspat. V momentě, kdy se s ní vyspíte, tak vlastně v tu chvíli se ta dynamika mezi váma naprosto změní a ona vlastně se k vám jakoby přimkne v tom smyslu, že získáváte vyšší kontrolu a zároveň v tuhle chvíli by ona měla být tak, vlastně, která inicializuje tu konverzaci třeba ze 70 až 80 píše vám SMSky podstatně častěji, než ví, prostě ona vás jakoby kontaktuje, skoro jakoby uhání a udržuje jakoby tu komunikaci. Tohle se stane, to je, když se, když se jako přesunete z té první fáze do té druhé, což je to vlastně, že se s ní vyspíte. V tu chvíli jste v té druhé fázi a ona už by měla jakoby inicializovat tu konverzaci a jakoby se začít starat o ten vztah, což vlastně před tím sexem naprosto jakoby nebylo. Tam jste to po většinu času vlastně inicializoval vy. Tohle je důležité si jakoby pamatovat, jo? že vy jako nemůžete hned z té první fáze přeskočit do té druhé, že jako očekávat, že ona vám bude psát a že, že ona bude domlouvat zkusky a tohle a tamto, to prostě nefunguje. Vy jako tu, tu první fázi, ta je prostě to svedení, to je vaše odpovědnost, prostě dotáhnout ji do té postele k tomu sexu a pak, když se ten sex stane, tak prostě ve většině případů ten vztah teda pokračuje v té druhé fázi. Někdy se stane, že taky okamžitě skončí, protože jako třeba ty ženský šlo jenom o sex, prostě, že to jako zahrála tak hezky, protože i když, jakoby, žena chce vztah na jednu noc nebo si chce jenom užít, tak ona vždycky potřebuje, jakoby, slyšet tu, ten příběh o tom, že to je, jakoby, vztah, prostě, to je ten paradox, že vy, jako, nemůžete říct jo, jenom jako na jednu noc, prostě, furt Byť sama ví, že jakoby chce jenom ten sex, tak furt jakoby potřebuje slyšet tu, ten příběh o tom, že je to vztah, nebo že to je prostě citový a tak dále a tak dále. To prostě vždycky musíte jako dodržet nezávisle na tom, jestli vám jde o sex, nebo jestli vám jde o ten vztah. Prostě tohle platí vždycky. Takže um, to je jakoby důležitý znát a v momentě, vlastně, kdy ten vztah pak se vyvíjí dál v té druhé fázi, tak ta dynamika se by mění. Časem třeba poklesná atraktivita, máte toho sexu míň, prostě to se všechno děje v podstatě skoro jakoby každému, že se to mění, a třeba nastanou, pak už nastanou konflikty a prostě různé, různé věci, které prostě známe všichni až se to nakonec překlopí do té třetí fáze, to je, když spolu v podstatě přestanete spát a následně třeba i komunikovat, to je ten závěr. Zkuste si to promítnout na svoje jakoby, minulý vztahy nebo i současný, co jste měli, prostě téměř vždycky to jakoby, probíhalo podle tohohle toho schématu a tohle schéma jakoby, byste určitě měli mít v hlavě a jako, myslet na něj, když svádíte ženy. Takže děkuji za pozornost, těším se u dalších videí, jestli se vám líbilo, přihlašte se k odběru mýho kanálu, mějte se hezky ahoj.